Dámy a pánové, vítejte u další vrát. Dneska tu máme pokračování našeho modovaného skybloku. Kluci už mají určitě hodně práce, takže na to rovnou vrhneme. Já dneska budu dělat nový zdroj energie. Nový zdroj, kde budeme získávat FEčka, abychom nemuseli používat tamhle ten magnet. Ale k tomu my budeme potřebovat diamanty, takže já budu dělat takovej neomezený zdroj diamantů dneska. No, a potom za jeden diamant máme 500 000 FEček. No já počítám, že já teda budu nějak kooperovat se s klucem teďka, ne? Určitě, určitě můžete pokračovat. A my jsme zjistili, že nedoděláme to LVčko, protože na to bychom dodělali large neodymium magnet, tak jsme splnili MVčko celý. Takže... No teoreticky nemusíme. Teoreticky ne, ale musíme udělat advanced assembler. No jasně, je tam způsob, ale je to loknutý, takže my to stejně nedokončíme. A přes ten magnet. Ale my neodemknem to. My potřebujeme odemknout prvně. Potřebujeme odemknout rare earth metals. Takže musíme odemknout assembler, iron mesh, monazid dust. No dobré, na tom pracuju, ten iron mesh je něco, co potřebuji, takže na tom se pracuje. Okay, takže na tom pracuji. A já jsem tady napsal věci, které já potřebuji dneska, takže kinetic sieve a lapidary. Takže. Já potřebuji teda ten real gar, Fáťo, který ty jsi nějak získal. Jo, kinetic sieve potřebuji. Chceš tutoriál, jo? Klidně stačí, když hráš ten real gar. Ne. Já udělám fakt hrozně moc těch circuitů. No. Já ti hodím real gar dust, co mám zatím. Ale my máme crush ten real gar. A ten se pravděpodobně něco někde přesívuješ na tom flint meshi a počítám, že to bude byprodukt toho, když přesívuje pro ty emeraldy nebo co to dělám. A tohle to pak jenom strčíš nejdřív do macerátoru a potom do centrifugy a 28, teďka znova ten real guard strčíš do centrifugy. Takže. A máš z toho ten arzen, který jsi chtěl. Right? Jo, to bylo to, co jsi chtěl z toho hlavně. Jo. Z toho mám dva. A ještě z toho je síra, jo, to je věc, co jak, 4, 6, jak jsem tu včera 6, chvíli byl 8, a vy jste tu být 8, nemohli, tak já jsem sbíral gumu. 14, 16, to mi podle mě nebude stačit za boha. Potřebuju tady saf, takže. Tady huláka nějaká mašina vedle mě. Jo, to bude ta centrifuga. Jo, tak mi to stačí, 31, ok. To bych měl, teďkom potřebuji... Treated wood, reinforced mesh, ty vole. Mám dělat více alumínia, nebo mám mít něco progresovat někde? Asi kdy to vezmu, alumínium kdy by vezmu se kreosot, hodilo, to pak potřeba kdy vezmu kreosot. To je tady tohleto. Co? Tady někde. Jo, tady už to vidím, mám 32 bakitů, okej. V něčem je. Okej, to mi trochu usnadní práce, actually. Tak, to by mělo tak udělat, to co potřebuju. Nice. Můžete otravnej crafting tohodle. A teď to potřebuji. Ještě otázka, proč nemáme ještě to signálu, co tam je v tom těch questech, to jsme schopný to udělat. Jo, na to jsem se nedíval ještě. Jo, já myslím, že ono to nějak bylo docela. Tak já udělám to signálu, jenom ať dáme splněný, jo. To potřebujeme 9. A na to jsem potřeba něco doprostřed, veď. Je ještě taky string mesh, okej. Ty vole, já můžu udělat end crystal, kdybychom chtěli. Jo, můžeme small odpálit pile. To tady, až nás se to začne srát. Proč se tady odpálíme, no? Já, jestli budu muset ještě craftit nějakou pumpu, vole, tak něco odpálím. Pumpy jsou dobrý, pumpy se hodí přece, když je nemusím craftit, jo, teda. Tak, už to maká, let's go. Tak to by mělo stačit, doufám, tyhle si string mesha. Potřebujeme ještě jeden, takže... Bum bum. Bum. Jo, by the way, já nevím, proč jsem to dělal, za jakým účelem, ale jednou jsem udělal tohle a podle mě to někdy využijeme. Udělal jsem transformátor, co udělal ze 4 LVček jedno MVčko. Že jakoby do toho navedeš 4 zdroje LV a udělá ti to jedno MV, MV output. Nevím, kdy jsem to vím, se to zase žijem, ale někdy. Já jsem tak retardovaný člověk občas. Skluci, mixer nepoužíváš? Ne, teď už ne. Jo, tak já to... Já dělám tady ty diody teď. Asi tím nejméně efektivním způsobem, ale zatím asi pro nás nejvíc realistický způsob pro začátek. Obviously, ten nejhorší je pro nás dostupný. Extruder. Máme extruder? Jo. Jo. Extraktor, mixer, polarizer, cutter, extraktor. Varmel, assembler, konverter, centrifug... Nemáme! Myslím, že máme. Já si taky myslím, že někde... Jestli není u mě třeba, se podívat.
Možná to je jedinej, co nemáme, ale... To je LV mašina, jo, to je, MV, to je MVčka mašina, tak nic. Takže v laté to můžu udělat, ok. Laté máme. Vole. Tak jo, tady laté. To ní stojím. Kámo, dívej se. Tady jezdí nějací močáci, dívej se. V televizi. V televizi. Tam montujou lebky. Skrce, my jsme udělali TikTok. Teď tady se můžeš koukat prostě nekonečně dlouho na shorty, dokud ti nehrotne mozek. Jo. Kluci, máme lubrikant? Ty vole, jestli nějaký dostaneš, ale nevím, jestli to je to, co se chtělo ode mě. Já bych potřeboval prosím lubrikant. Udělám třeba takhle tuhle tu část. A já to treated wood reinforced casingu, kolik je potřebuju? Kinetic sieve. 55. Jo, píšu, vole. A dělá se dva. Ano, ty vole. Totiž šroubku potřebuji miliardu, ne? Kuprik chlorid solution. Ty idiote. Já ve si udělám to signálu. Potřebuji nevím, tohle. Na co nám to bude, ale aspoň to bude, že bude to potřebuji tohle, to mám ty šroubky. To větev. To mám šroubky. Já potřebuji ten treated wood frame, pičo, to mě pomrdej na luprděl, fakt. Chloroform potřebuju, borci. No, tak to nedávejte mě, prosím, na... obličej. Hammer a screwdriver. Hammer? Počkej, iron 3 chlory. To máme. Potřebuju treated lepidlo, plank, se dělá kde mám zebrat. Máme sticky resin, borci. Máme, podle mě. Nebo můžeme aspoň nějak dělat. Jo, mi by se hrozně hodil. Z rubber logů. Ne, vypal ten slime ball, to je to, co můžeme udělat. Jo. Ten slitej X-Force, že? Ne, to je slime ball, když vypálit. No mé slime ball vypal a já ti když tak zařídím ty více slime ballu. A mám slime ballu máme dost, já toho nepotřebuji moc, já toho musím potřebovat, to potřebujem na nějaký, co si. Chill. Já vím, že to už jsem jednou dělal, ten sticky resin na něco, nebo respektive já jsem ho udělal omylem jednou. Jo, tak. My nemáme kompresor, to mi neříkej! Si myslím, že nemáme, no. A to je ULVčko, to bychom měli mít, ne? Kompresor. Ne, my jsme ho nikdy nepotřebovali, podle mě ještě. A mám ho vycraftěný aspoň. No, super, takže můžu craftit kompresor, vole. Prdele! No tak já asi budu... No ale to vypadá, že bych kučoval skuci mu do řemeslo. Tak skuci vyměníme si to na chvilku, že já bych tady začal dělat ty bio věci dole. Zatímco ty děláš ty circuity. No tady bio šéf, biomas, etanol a tak. Jo, sure. Akorát to pak dávej do těch Skystone tanků, ať to je to. Rozstřízené. A ty se dělají jak? Skystone plus sklo, myslím. Skystone je, já ho dám do toho. Viděl jsem hrozně moc Skystoneu do toho skladiště našeho. Prosím, ať to můžeme nakupovat. Mhm. Nemůžem. Mart, ty děláš tu kinetickou pičovinu, abychom nemuseli klikat ten... písek ručně. Ano. Jo, no tak v tom případě já do té doby nebudu dělat to aluminium, abych to nemusel dělat ručně. Ale potřebuji to docela dost, takže potřebuji steel. Máme ještě steel, nebo už nám došel? Máme ještě docela dost, tak. Já tady umřu. Děláš něco tady v centrifuze, Máro? Tak se podívej, já už ani nevím, co dělám, vole. Vypadá to, že ne, já jenom, že tady něco je, ale to jsem dělal já vlastně. Aha, zkušíme, kdo za to může. Tam byl rozkraftěný ten real gar v tom. Tak tohle to bych měl. Teďkom potřebuju. Tohle to mám, takže potřebuji LV Electric. Pistole, píču. Já chci umřít, vole. Chceš pomoct? Dobrý. Jako jsou tady smrtí? Na kabely. Už tam skoro si má, Aro. Ne. Vlaté, udělám. Ty jsi teda udělal tam tu nějakou věc, co jsi říkal, že nemáme kompresor, nebo to, cože? Cože? No teď na tom pracuju. Proč se tady dělá Longwood ty? Já už ne. To bude bez já tam něco, já jsem, co si ty chtěl udělat. No já jsem si tam dělal na... to. Jo, dík. Ještě na... Já se jenom udělám partyček. Já už to nebudu potřebovat asi, takže dobré. Jež do prdele. Steel rody potřebuji. Hej jo. Magnetic iron rod. Ty močáku. Ty vole, skuči náš, to je to věc, co jsem si tady chtěl udělat, ten plant ball, a ty jsi udělal za mě prostě. Jak tady centrifuguješ ten sticky resin. Jo, to si klidně můžeš vzít, já potřebuji to lepidlo. No, tyvo, já jsem si by the way říkal, jak je hrozně worth it rozkurvovávat ten, vole,
sticky resin, že to dělá sulfur a arzen, ale to tam ještě zbylo z toho minulého. Jsem si říkal, že to je nějaký OP loot. Mám dva, small steel gear. My teď budeme dělat fakt hodně lepidla. Jo, můžu ho vypít. Ne, já potřebuju hovat. Hrzi dlouho to trvá. My nemám, máte u sebe někdo varkat, já mám u sebe varkatrs, buďte v klidu. Slyšel tu stoupající paniku. To je moje oblíbený, když prostě víš, že potřebuješ Wirecutters, ale zároveň si představíš ten crafting. Nechci si to ani představovat. Já jsem potřeboval macerátor, tak tohle jsem z něj vytáhl, to je prej tvoje. Mm-hmm. Nějaký tady wood dust, to nebo co to je. Jo. Ne, to je moje. Ne, to je moje. Aha. Je to treated wood pulp. Jo, tak co já... vole. No já potřebuji něco hrozně podobného, já sbírám ty. Jo, to je... Hej, by the way, podívej. Podívej se na quest biomasa, tam mě se hrozně líbí, co musíš splnit. A co za to dostaneš? Kde to je? Just check market. Dole v MV. Jo, to je, ale v té chemii hodně věcí, ale on ještě dobré to dělat, protože to potřebuješ potom na ty pozdější věci, které jo, už neodklikneš. Jo, já jsem na to prostě kliknul a zajímalo mě, co se stane, no já to neudělám. Jo, no já jsem to tak dělal předtím, že já jsem to tak dělal předtím a potom jsem toho hrozně litoval. Já už jsem zapomněl, co potřebuji v kompresoru vůbec, vole. Já už vím. A treated wood pulp tam dát, jo. No a teďkom. Jo, já potřebuji wood pulp, by the way. Já ale potřebuji ten treated, že jo, to je něco jiného. Jo, já vím, já jenom jako to bylo pro Fátiu, že proto vznikl ten zmatek, že jsem si myslel, že to je moje. Skluci ty vlastně. Počkej, a v čem já jsem ho dělal, vole? Brewery, nebo ne? Já jsem zapomněl, v čem brewery jsem si nemyslím. Já jdu navařit. V macerátoru dostanu jsem pryč to sklo teď. Tady macerátor, okej. Z čeho? Z toho assembleru, já to prostě vykopu a jo, položím zpátky. Jestli to je nějaká tekutina, tak jsem to s ní dělal, že malý, když to byl kyblík já toho, jsem tak jsem to jako... Vy jste vydal do kyblu, jsem... jo, já taky. Jo. Ale ten zbytek, tak jsem prostě vykopal a sežral, protože nikam nevede. Tak, teď se hrozně modlím, že to je jedna z těch věcí, která přežila. Yes, kámo. Mám Iron 3 Chlorid Bucket, konečně to je actually useful, konečně vidím normální použití. Já... Skluci, pamatuješ se, jak jsem se ptal, jestli máme brewery? No. A ty jsi mi řekl, že ne. No. A jak jsem říkal, že se vyměníme a ty půjdeš dělat tohle a půjdu dělat něco jinýho. Nebo já půjdu dělat tohle, protože je to jinýho. Tak už mě to dělat nechci. Tam je ta skurvená pumpa toti. Kolik to potřebuje? 27 asi? Ty vole. Ty vole, máme stříbro vůbec. Já jsem si úplně nádherně, kámo, připravil všechno, co potřebuji, kromě jedné věci. A zjistil jsem, že to, co jsem si připravil, jsem právě vejsnul na tu jednu debilní věc. Já jsem smutný. Hrozně smutný. No, tak. Já si jdu vycraftit brewery. A někoho zabiju to. Já už mám taky chuť vražit a to jsme začali před 17 minutama, kamaráde. A to jsem ještě nezačal dělat MVčko, protože tam potřebuji dělat MV věci. Dáš dělat aluminium, prosím? Já tak, cože? Dáš dělat aluminium? Ono už nějaký je hotový. Já vím, že je tady hotový, ale se bojím, že to budeme potřebovat hodně dneska, takže... Já si jaký myslím. No, jo, ale, no dobře, no tak já nebudu dělat tohle, ale budu klikat písek. Že ono by se to aluminium dělalo jakoby značeně lépe, kdybychom už měli tu věc. Jo, ale to ještě potrvá hrozidlo, než to dodělám, hele. Jo, okej. Okay. 55. Tak já jdu mlátit písek kladivem. A dělá se to 2x2. Jo, takže toho potřebuji prostě 56. Au. Se líbí, že prostě šlápl do toho. Já mám podle mě i málo těch šroubků, kámo. Já potřebuji milion. Já potřebuji iron, já potřebuji chemical reaktor, tyto věci, mám všechno, mám. Fuuu, ty vole, no to byl náročný crafting. Hop. A došly mi šroubky. Já tady ten zvukový disper znám. Jdu se udělat druhý crafting, já to nezvládám už. 110 šroubků potřebuju, vole, ty piče. Kolik? 110! Ty vole. Máro, to je úplně král šroubků. Na to budu potřebovat ten saf. Je to takový saf teďko, nějaký horror movie, kámo, normálně pro mě. A pak file. Taky by si zradši uřízel vlastní nohu, než abys tohle musel dělat. Kámo, upřímně? Ty vole. Ještě prosilo tady. Přemýšlím to, jo? Jo. Ty, já jsem dělal nějaký quest dokonce, borci. Že já dělám, že jo, ty MV circuity, takže jsem splnil něco, co na to potřebuju. Je crazy. Tak, mám 34 šroubků. Jo, došlo mi tedy ty dvě planky.
co dělat tady? Došlo mi zase šroubky. Mm-hmm. Extruder nemáme, že? To jsme už establishnuli. Jo, to je ta jediná věc, co myslím nemáme. Tady těchto těch vole pičovin. File, aha. Mně tady stejně stačí Jarmil. Chudák Jarmil, vole, tam musí makat. Tak, mám další šroubovák. A ještě Iron Saf. Tak, u debilu ty craftingy tady pičoval, aby někoho zabil za to fakt. Yes. Tak jo, vyrobím nám kolik? 5 asi? No, plus minus 5 těch. MV tier circuitu. Mhm. Tady máš tu treated wood chip, Máro, já potřebuji materátor. Jo. Já jsem rád, že jsem zapomněl dělat tyhle ty věci, takže mám to zatím 34, potřebuji toho 55, pak budu potřebovat ještě treated wood framey. Psychicky to nezvládám trošku, ale to je dobrý, to je v pořádku. Naprosto v pořádku. 34. Dělám zatím ze zbytku šroubky. To je 19, plus starých je pár. Bojím se, že to nebude stačit, to bude plus 20. Mě chybí tak málo šroubků. Au. Hergot. To by někde kousil, Máro. Jo. 38. No tak já jdu mezi tím dělat to, co jsem chtěl dělat s tím, co tady nechám materovat. Jo, ale nebudu to dělat tady, protože jsem myslel, že by na mě Mára hrozně syčel, kdybych mu začal čelat do craftingu. Jo, tak to bych hodně syčel, holku. To se obávám, že bych se nedožil, vole, další dne. Tak tady mám 38, 55, dobrý, si pro mrkvé vole. Máro, nemáš náhodou u sebe kladívko na dráty a věci? Mám nebo u sebe pláty a věci? Kladívko na pláty, ale pláty dělají určitě v těch strojích, co tu máme, je to mnohem lepší. No ale já potřebuju to na crafting něčeho dalšího, no, jakože... Mám u sebe kladívko, ano. Já jsem to zase otevřel. Máš ho tam. Děkuju, super skvělej. Ale jste ještě jednou se bereš, tak se probudíš s ním. Já nebudu ti lhát, já jsem tady použil dvě kladívka naraz totiž. Jedno na jeden crafting a druhý na druhý crafting a měl jsem tam ready. Což si jistý, že se tam vrátil? Ano. Já musím refreshnout celou tu... Je to Steelhammer konkrétně. Dobré, sorry. Mně nedošlo, že já musím refreshnout, protože to kliknu pravým a znovu pryč. Kolik mi toho chybí? Už jenom pár. Já prostě nechápu, který kokot vymyslel, že to potřebuji lichej počet, když se kraftí po dvou, kámo. No, to... Aký močáček. To zase pozor, tohle já jsem jednou měl, když jsem něco kraftil a taky se to kraftilo po dvou a potřeboval jsem lichej počet. Jenomže potom, co jsem dodělal tu jednu věc, tak jsem zjistil, že je potřeba toho třeba ještě trojnásobek a ten už byl zůvej. Hele, tady taky běhají v telce. Tohle potřebuji 28, zbylo mi toho 22. Jo, bumba. Ok. Což to mi oblíbený program. Kdyby se to řezalo, což ve skutečnosti je podle mě. Pojďte se vyspinkat. Já si udělám... Ne, prostě, jenom udělám fancy posel, ale skuca si lehne na ty starý vošklivý. Kámo, ten fakt, že ty nože na ten crafting jsou one use, je taky hrozná pičovina. Můžeš prosím si zahrnout. Ale počkej, já tady je hrozně moc postily, já se třeba jako vybrat. Jo, zastřelím. Ne, on se taky vezme tu debilu. Já si vyberu tu vedle mě, kámo. To je močák. Já jsem prostě přemýšlel, která postel bude optimální na to, abych nasral oba dva najednou. Se ti to povedlo, vole. No to já debílku. Vím právě. Debílku, přesně. Tohle mám. Buď to ty. Tohle mám. Teď já potřebuju. Okay, potřebuju kupronikové káble, borci. Ty vole, tak to si užij. Tady ty dvou steky potřebuju. Zapomněl jsem, kolik to potřebuju. 28. Mám to 25. Okay. Mě nemám. Máro, nemáš pilník? Je tam pilník. Tohle mám. Takže potřebuji dělat kinetic sieve, který sám o sobě nebude tak těžký na crafting, podle mě. Jako nemůžu říct, že by to bylo těžký na crafting, ale otravný je to teda definitivně. Jo, ale to mi přijde, že je hrozně moc těch craftingů tady, že já jako neřekl bych, no tak to je těžký jak to mě, ale nasraný jsem taky, vole, že to musím dělat. Gold plate vezmu taky. Potřebuji k tomu ještě LV machine hulls. Je to screwdriver. Ty vole, ten kupronikl mi trošku mrzí hlavu. Jo, no já už jsem ho dělal hrozně moc jednou a vím, že mě to sralo taky. A já nevím, jestli mám moc niklu, upřímně. Tak mám LV machine hull, teďkom potřebuju elektron. No nějakej tam je, ale když taky už zařídím další, ale... Já ho budu potřebovat určitě víc, já chci udělat do zásoby ty, já totiž teď dělám, abych ti vysvětlil, proč ho potřebuju. Tak dělám MV electric motor a já si myslím, že to budeme potřebovat fakt hrozně moc.
A tam je potřeba hodně toho kupronikla, to chci udělat dopředu do zásoby, ať potom se třeba na to můžeme na nějakou dobu vysrat. No, protože kdybychom to měli po každé crafti, když to budeme potřebovat, tak nám z toho mrdne za chvíli. K tomu cold plate a iron nugget. Iron nugget. Já jsem tady nějak měl dělo. No, ne, on si dělá tady v tom aloe smeltru. Potřebuji dělat klasický seed. Ale jako kam se nějaký... Lenky slab, okej. Jo, když něco ženeš ten nickel, tak budu šťastný. No to já udělám, no, ale... Stick. Počkej, a když udělám annealed something, jak udělám annealed? Udělat ten. A teď potřebuji udělat input box. V arc furnace, když dám oxygen a copper plate, potřebuji tak udělám annealed copper ingot, ze kterého dělám dva ty... Takže potřebuji wrench a potřebuji aluminium platey. Aluminium platey já udělám v bendru. To já asi udělám, fakt, jo. Potřebuji aluminium. Co? Annealed copper plate, teda annealed copper ingot. Protože okay. Z toho uděláš dva ty kupronikly za použití jednoho niklu. Nádherný. A není to něco, co by bylo jako pro nás náročné. Já potřebuji jenom arc furnace, což máme, že jo? A potřebuji oxygen a copper platy. Nemáme? Já jsem myslel, že jo. To je multiblock, tak to nemáme. Oh. Tohle elektrokinet, to nemáme. Já ti ten nikl budu dělat tady v tomhle tom. Jo, jo, okej. Zmaten. Tak když tak to háže jenom tady do toho aloe smeltru, ne, tak to dělá taky dva ty kupronikly, tak dobrá. MVM machine casing, aluminium plate, wrought iron plate a volatínový káble. Proč to nejde do píči? Wire mill, program 2. Copper kábel a ne tin kábel, no já se pochčil. Ty vole, kdyby si spletl třeba iron a tin, nebo iron a silver, tak jako asi jo, ale zrovna jako... Oni vypadají stejně, mají oni vypadají úplně máro. Stejně. Jo? Jo. Jsou močáci. Jak ho zaizoluju? Ne, ne, ne! Zkus, potřebuji pomoc. No. Potřebuju buď to liquid silicon rubber, nebo liquid rubber, anebo liquid styrene butandiere rubber. A potřebuji to teda assembleru. Jsem schopný udělat. Liquid rubber uděláme, podle mě easy, ne? Mi to do assembleru? To já už jsem jo. Dělal dokonce pár jednou. Dáš jakoukoliv gumovou věc do reaktoru. A máme reaktor? Teda do extraktoru. Jo, okej. Okay. Tady. Narvi jakou, jo, tam je, jo. Zbraž. Tam je to sklo, já to potřebuji zničit a položit, počkej. Tak. Takže... Teď to tam můžeš dát. Když tam dám, stačí rubber, podle mě. Jo. Takže... A pak to můžu vzít kyblíkem? Jo, když se ti udělá jeden bucket. Výpohej Marvex, jak se ne, máme? Ne, počkej, stop. Bude někdy latex, další bro versus bro, třeba se skučím. Tak jsem udělal latex. Ale to jsme nechtěli, ne? Jsem slyšel. On řekl, jdem jakoukoliv gumovou věc do extraktoru, tak jsem tam dal gumu. Jo, tak podle mě třeba, když tam dáš ten rubber sheet, rubber ring, anebo raw rubber pulp, z toho by možná to šlo taky nějak udělat. Já jsem to dělal z rubber sheetu, myslím. Dám tam rubber sheet. Jo, z těch to půjde určitě, jo. Ty vole, to je fofor. A udělej si to tak, abys měl přesně, no. Už no. Tam budu muset nějaký přidat, to je jedno teďko. Tak, Jarmil mi udělal další kabele. Tohle nefunguje. Daří se ti nějak ten nickel, nebo ne? No, já jdu na to akorát, prostě ono to je to tady nějak hrozně divně zapojený, podle mě jsem to nezapojoval já a jsem z toho tak zmatený, takže to tady udělat tím způsobem, ne, kterým já rozumím. My jsme to tady přepojovali spolu, aby jsme udělali nějakou věc, já si to pamatuju. Jo, my jsme pak skurvili, určitě, no jasně. Jo, jo. Jsme celý my, to je input a takhle by se měl udělat output. OK, mám input a output bus. Tak jsem nějaký ten nickel, co to jo, ty už si všechno se sebe. A ještě budu potřebovat kinetic input, ty vole. Kinetic input. LVčkovej kinetic input box, který se dělá z LV machine hule. Mám podle mě jenom casing. Jo, tady LV machine casing. K tomu už potřebuji tin káble. A k tomu potřebuji wrought iron a steel. A teď k tomu dám podle mě shaft nahoru. A tím pádem udělám tohle. A tím pádem bych měl mít všechno, co já potřebuju. Potřebuju to zapojit někam, kde budu moct brát tu... Kolik to máme? Remaining capacity 158 tisíc. What the fuck? Okradl Máro. Kde jsme vzali tolik toho? Výkonu? No. Jo, v pohodě. Jo. No tak v tom případě já to můžu dát klidně jako sem třeba. Ona si ve finále úplně jedno, kde to postavím momentální chvíli. Hlavně, že to někdy bude stát a bude to fungovat. Když já to můžu postavit tady. Hm? Proč ne? Proč ne? Proč ne? Proč ne? Takhle. Jedno, kam? Co já udělám víc těch gumovaných kabelů, Máro, já to potřebuji taky. A jaký?
koprovejch. Copper. Jo, no ten jsem dělal jeden, no právě na to jsem tam strkal nějakou tu věc do toho extraktoru. No já toho potřebuji 20 000, takže já s tou dělám ty motory totiž. To se dobře spojilo teda. Ty děláš MVčkový motory už? Jo. Aha. Já dělám ten assembler MVčkový, aby se mohli udělat ty Iron Meshe. Output můžeme dát klidně semka. Takto. A input dáme semka z téhle strany. Tady. A teď jsem jim udělal zatím 8. Tohle. Ještě jich pár udělám. Tak jo, dobré, už se to tady dělá. Akorát já jsem prostě musel po hrozně dlouhé době dělat něco s Createm. A úplně jsem zapomněl, jak ten mod funguje. Jak já tady kraftím nějaké prostě kokotiny, tak najednou jsem musel něco vymýšlet. Mám taky pocit, že tohle to bude funkční, je to teda hodně vysoký. A tohle to by mělo být funkční teda. A jediný, co já teďkom potřebuju, tak je to napojit na kinetickou energii, což by už neměl být až tak velký problém v aktuální chvíli. Kdo píči, kámo, já víš jak... jak jsme rozkraftili ty gumové šíty, tak já je potřebovat stejně. Jak se kraftili ty rubrové šíty? Ne, no, vezmeš ten rubber a hodíš ho tady tomuhle blbcovi, ať to rozmlátí tady na ten depot. Vadí, že se točí v obráceně? Vadí, kurva! Jo, ale potřebuješ ten hotovej rubber už. Ten... Jo, tam je když tak v tom basinu v jednom. Jsem dělal. Já vůbec jo, jsem tady, to ještě nedělal, že já nevím. Tady, koukej. Okay. Jo, přidám tam sulfur. Tady, no, on už tady nějaký hotovej je, ale teďka to budu se zapalit. Strč tam, počkej, já to udělám. Já mám coal, já mám ten steel. No, teďka tam... Ne, to tam zrovna no. Kámo nechcu. Kobalt prostě casually vyhodil na zem. Já zkusit tady si ti dělá ten nickel dištek. A já potřebuji teda jo, díky. Trošku předělat, okay, protože se mi to točí na špatnou stranu. A z určitého důvodu. Takže tady hodím klasický gearbox a tím pádem se točí na správnou stranu. Není to největší šance na něj, ale prostě z Ironu to má šanci udělat nickel nějaký, no, něco pod 50. Kde se to najdu? V tom červeném. Já ho vidím, nice, díky. My máme jediný písek? Tak, pravděpodobně ne, protože já jsem je všechny že ho přesývoval. Jo, a písek se dělá z... Grevlu. Z grevlu, jo? A tady máš grevlu. Já mám grevlu milion. Ne, aha, ty jsi nepřeháněl. Nepřeháněl? Já mám grevlu milion, kouknu si to truhle plná. Děkuju. Tak teď potřebuji udělat 256 písku minimálně. A mělo by to teoreticky fungovat. To znamená... Že teoreticky, pouze teoreticky ano, já tady udělám možná nějakou cestičku nahoru, to bude better, protože to je otravné, takže sleby použiju. Tak, tady je output, takže tady je input, okej. Bum. Proč tady oba jenom stojíte? Já kraftím. Já se dívám, co budu kraftit. Já potřebuji víc těch gumových koprových káblů, takže já zase dám tady. Nemáme, okej, tak já potom začnu dělat i gravel, to je v pohodě. Tady se nám udělá ten písek. Takže potřebujeme 256 písku na stack diamantů, to není však hrozný podle mě, ne? Asi ne, no. Abych ti hrozně rád odpověděl, nemám na to mozkovou kapacitu, abych se nad tím zamyslel vůbec. A tím pádem, Páťo. A mám vytížené rámky. Páťo, když budeš chtít něco přesívovat, tak já ti dám tutož, pojď. Hele, já už tady budu 256, mám. Tak, pojď za mnou. Ježiš, to je za monster, za tu hnusnou nechutnou. No, tady máš ten input bus, MVčko, vlevo, tady tohle. No. Do toho dáš 256 z toho, co chceš, plus tam dáš ten string mesh, ve kterým to chceš dělat, takže si děláš flintovým, tak tam dáš ten flintovej. Když tam dáš stringovej, tak to bude dělat se stringovým. Vezme ti to a za 90 sekund ti to předělá těch 256. A jo, to je hustý. Dá to po staku od všeho, to znamená... Oba. A dá se to i zautomatizovat. Já tady mám asi jenom bedny, já nemusím to úplně automatizovat zbytečně, ale dá se to zautomatizovat. Tam stačí dát bedny, ono to bude cuce z těch beden, ne? Lepší to dělat přes ten flintovej meč. No diamantový ne, diamanty ne, že jo? No jo, ale ty dostaneš nějaký divný diamanty z toho, ale dostaneš.
Ale já ty diamanty budu potřebovat na energii, takže pro mě to bude lepší dělat takhle. Když budeš potřebovat něco jiného, tak tam hodíš flintový meš prostě místo tohohle. Ne, takže jediné, co ty potřebuješ, je přihazovat ty meše, že jo, ručně. A díky tomu už nebude muset nikdy sít jako ručně. A nepotřebuje to žádnou energii, nic, jediný se je napojený, tak je tamhle crazy za ruku, okay, který se prostě točí. Jo, počkej, já potřebuju teda... Funguje to na string mesh? To mi jiný říkej, Topi. Jak to, že funguje jenom na string mesh? No já si myslím, že možná i jo, vole. Fakt to funguje jenom na string mesh? To mi je hrozný hovno, Máro. To, co já chci, je Lark. No tak to je úplně hovnu, vole, co jsi to zase vyrobil? Kom, to je mega dobrý, já vole! To zabil z mojí! Ty jsi hrozná kurva, proč kámo, proč bys to dělal, proč, řekni mě proč. Spálím ti všechny věci v inventáři. Že je Máro. What the fuck, by the way, tohle není ani můj inventář. Kámo, my jsme si prohodili inventáře, vrať mi můj inventář, ty debile. Dej mi to. Tak vole, jau, kamo, není, on mi zabil kočku. Máš tady inventář, já na vás seru, borci. Seru na vás. Skrce, já potřebuji své moto, ty já mám nějaký hovna tvoje. Proč musíš být kretén? Ono to nejde asi do těch beden, mimochodem. Já potřebuji nějak získat ty věci, které jsou moje z toho skrceho hrobu. To uděláme takhle, no. No, to by bylo. A teď druhou věc, která potřebuji dělat, tak je lapidary. Tohle. Dynamo. No to potřebuji LVčkový assembler, kam dám LV machine hool, cobalt brass gear a redstone flux coil. Super. Rozuměl jsem přesně, co mám dělat, děkuji. Takže začneme LV machine hool. Takže LV machine casing. Ten káble. 1, 2. Teď potřebuji platy. Potřebuji tam jeden steelovej a dvakrát wrought iron plate. Tak, to bych měl. Tohle je určitě tvoje, tohle. Kobalt. Já nevím, co ještě je tvoje. Invar a ty. Ještě něco ti chybí? Já nevím, nemám chybí mě půlka inventáře. No jako já mám nějaké věci u sebe, ale ty jsou ještě ty garbage, jako crush nějaký ore prostě a tak. Jak já udělám aluminium dust? Máš to tady v truhle. Jo. Jsi mi zabil kočku, skuty. Jo. Proč? Tohle bylo ještě moje a zbytek si myslím, že můj není. Jo, dlouhý styk. No tak ty jo, invarové věci nemusely být tvoje. Fakt já potřebuji aluminium si. Dust. Jo, ale tak to byste mě museli nechat chvíli, vole, něco dělat a nechtít po mně pořád něco jiného. Kde je aluminium dust? Není žádnej teďka. Jak není, teď aluminium potřebuji na všechno. No tak to je protože, vole, tady pan Megaskuci, jo, má 30 tisíc sebe. Jako já na něm pracuju, ale jako bude to chvilku trvat. A já nepotřebuji moc, ale naštěstí. No, tak tady máš jeden. To už je zase moc málo. Vlastně potřebuji moc. To mi to došlo. Ty pičo. Kam jsi dal ten jeden? A potřebuješ dust nebo ty ingoty? Dust. Tak ho máš tady. Jo, no, skuci sebral. Já jsem ho sebral. Nebo ty. A brass se dělá kopr a zinek. Kopr mám, to už vidím. A zinek. A v mixéru rozmixovat. A kobalt dust nějak získáváme? Jo, toho ne, mám třeba 5 cobalt bustů. Detastů. Mnohem víc. Nějak jsem ho dělal. Nějak to šlo. Já taky. Teď potřebuju mixer. Kurva, co to je mixer? Tady. A já tam dám teda cobalt, aluminium a brás. A nic se neděje. Možná potřebuji jiný ten program. Jdu se na to podívat, zapomněl jsem, co dělám. Lapidary. Chybí mě kýbl ještě. Někdo mi ho zebral. A jsou 4, dobré, mám. Tady, ale tady ho máš dokonce s gumou. Program 1. Jo, no ten potřebuji přesně, dík. Program 1. A je tady co za program daný? Žádný. Jo, 4. Zkud si máš u sebe LVčkové circuity. Jo. Ty kupujem, ne, ty LVčkové circuity. Jo, ale já jsem nějak tady potřeboval. A nechtěl jsem je kupovat, pokud ty máme, tak mám brewery. Au. Zase ubližuješ? Co mi chybí? Život. Jak nepodporuješ tento recept? Ty močko, já mám všechny ty věci. Mám neříkej mi, že ne. Toho dustu zatím, Máro. OK. Já ale potřebuji ten kobalt dust, bohužel. Bez toho já se neposunu. Dušu, proč pořád něco potřebuje? Já nevím, vole. Tam jsem to dělal. Jo, v tomhle. Já potřebuji dělat totiž vyjebaný kobalt brass dust a potřebuji, vole, tyčky. Kolik je potřebuji těch tyček? 4.
Takže na to jsou 4 ingoty a potom potřebuju 4x pláty, ale ty uděláme jednoduše, tak až tolik to nepotřebuju. Ty pičo, haleluja, kámo. Mám 0 srdíček, by the way. O můj bože, mám to hotové. Dobré. Tak, mám kobalt. Kam to mám napojit, borci? Jak pak se máme? Mendr. Jak pak se máme? Hlavomotaně. Jak, že? Hlavomotaně. To není ale věta, ani popis dobrý. Je to dobrý popis. Teďko mi potřebuji bum bum bum. Bum bum bum. To je druhá ze třech věcí, já teď potřebuji Resom Flux Coil a ten se dělá... Borci, z... borci, borci, dívejte se, co máme. Co? Sleduj to, tady pode mnou. Iron Mesh? Došla ti energie, ne, chlape. Ne, vole! Ne! Kámo, já se to vyzveru. Cože máme skutečně? Hovno, jdu se zabít. Real? Kámo, to je joke. Jde ti do to energie. Kámo, my jsme měli skoro Iron Mesh. Dívej se, ona jezdí v telce, ale prostě nic není. No jde to pomaličku. Ne, nejde. Ono to jde zpátky. Nekecej, jak na to přišel, vole. Kam jdeš, vrať se. Už jsem skoro můj. Ale kdybychom měli zaizolovaný ty kabele, teď by ti to šlo. Ha, kurva, vole. Ano, když udělám takhle. Teď ti tam možná půjde ten proud, nejde. Je tam hovno. Tak počkej, já tady zastavím všechno, co se tady děje aktuálně. A možná počkej, by ti to mohlo počkej, jít. Počkej, počkej. No, já mám, myslím, že tady máme zaizolované, jo. Něco jsem chtěl, jo. Já ty, nemám ty itemy, co na to potřebuju, ale už. Dělám ti tu kobalt dust, Mára. Jo, děkuju, děkuju. Už ho nepotřebuju. Potřebuješ? Už ne. No, tak ty dostaneš. Aufa. Třebuju Bendra desítku. Bendra desítku, to... borci. Bendra desítku! Kdyby se objednával, vole. No. Tak, já potřebuji assembler. Máme liquidin, Aloy? Ty vole, někdy jsem s tím měl něco... By the way, tady mi někdo skurvil moje macerování. A ten, kdo to byl, tak zase pěstí. Děkuju. Tady mi někdo skurvil macerování, bo že se na někomu skurvil kočku, tak to už zmiňovat nebudu. To byla fatlaxová kočka. Ale se vší úctou, tak vole... Podej mi kabelník. Podej mi kabelník, vole. Jej, kabelník, vole, jsi nemocnej? Tu věc, kterou můžu otáčet kabely. Jo, tak to nemáme. Jo, to mám. Varka, to mám v inventáři. Tak mi to otoč. Tak to šat točit. Ať tam jde elektřina. Ne? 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 Kamu, kde je moje hulka? Kurva! Jo, to tak kašle. Ale dělá se to, ale dělá se to, ale vytváří se to. Moc se tomu nechce, 15 sekund tady trvá 2 hodiny, ale bude to. A k lepší než nic, hele. A běhá v telce, takže je to dobrý. Máš tu 26 niklu, skuce, kde bys chtěl. Yes. Máme Iron Mesh, borci. Nice. Oh, god. To je nějaký, vole, ten sýf, já to... Je tady to pořád kašle, vole, ten assembler. No však ať kašle. Tak jo, co chceme přes Iron Mesh, borci? Co mám udělat? Dejte mi něco, já tam nutně potřebuji něco narvat. Já potřebuji liquidin, aloe, ne liquidin, do prdele. Takže mixer, a potřebuji Iron Dust a Tin Dust tam dát. Ne, mě to sežrali, vole, ty okolo. My máme Tin Aloe Dust. Je, proč dělám to, co dělám, vole? Jo, takhle. Skuci, no. Řešil jsi někdy v té svojí chemičce, že by si do něčeho potřeboval vodu? No možná, já nevím. Tak já ti tu někde udělám nekonečný zdroj a jakoby nějakou pipu, která ti to tady bude vést, nebo něco? Asi. Už to budu mít, nový zdroj energie, hoši. Nový zdroj energie. Oh! Jebe ti, my můžeme sbírat zlaté jabka přes ten Iron Mesh. Můžeme, no. Ale je tam docela malá šance na to. Monazit, jo, to potřebuješ ty, myslím, Máro. Jo. A to my můžeme dělat. Chápeš to? Konečně to mám.
Konečně to mám. Nepotřebuješ zdroj energie do své pracovny, zkou, co? No, potřeboval bych spíš, aby mě dobře šli, že jo, ty EUčka do toho, no já to dám teda jako, že jinam, tam to nepatří, takže já jsem to tu dal jenom provizorně tady do toho. A toho se na FEčka, to si budeš muset ještě přesunout. Jo, to moje není. No to je nový. No, no ale to se tam jde dát ten overclocker, by the way, myslím. Tam půjde dát ten LV upgrade, aby to makalo rychlejc. Počkej, nemůžeme udělat okay. Teď tom autosave? No, myslím, že ne. Ne, my potřebujeme MVčko, já jsem Blair na to, veď. Však ten máme. MVčko, já jsem Blair. Ano, to se udělal ten Iron Man. Jo, no proto skutečně mu na tak moc nefunguje. Na tom jsem celý dnešek pracoval. Protože, jo. No počkej, ale tak to můžeme udělat v tom případě. Spoustu věcí. Autosave můžeme udělat. Dá se tam ten upgrade, koukej. Wow. To má, nevím, jak to okay. Bude nějak hezky. Item filter potřebujeme zinc foil. No já bych to tady klidně i dneska ukončil. Ty jsi udělal dynamo a já jsem udělal assembler a pak udělal hodně niklu, kuproniklu. Já jsem totiž vždycky po mně někdo chtěl, já jsem chtěl něco udělat a pak došel někdo a uděláš mi tohle a já jsem nemohl dělat nic. No, já jsem si v tom případě udělal jenom automatický zdroj na diamanty aktuálně. Ale jako to mi jako na to přesívání stačí, že jo? Ty diamanty jsou prostě důležitý v tom, takže to bude banger. Já tady ještě udělám jednu věc. Máte někdo rubber sheety, protože jestli ne, já někoho pobodám. Kdybych je vzal? A. Děkuju. Potřebuju... Varcutters máš? Mám. Nebo screw, nebo wrench? Jo, wrench, dobrý. Děl jsem jenom. Jo, já jdu hodit úplně zpátky tady. Kdo tady klepe řízky zas, vole? Já? Chci, co nám dělá Grail. Máme 7 těch MV electric motorů navíc v aktuální moment. Což je hrozně málo, protože jenom na ten assembler jsem jich potřeboval třeba 12, podle mě. To je málo, ale příště už můžeme dělat ten autosave konečně. A budeme moc přesývat. No, teď máme nový zdroj energie, což je fajn. Já udělám příští epizodě asi ještě jeden. A udělám ten autosave a vy můžete mezi ním pokračovat prostě v čem potřebujete. Jo? A bude to asi úplně ideální dle mýho názoru. S tím, že já mrknu ještě to. Omrknu, kolik diamantů se mi udělalo. Jako takhle, máme prostě automatickou farmu na diamante, což je dost příjemné podle mě. Akorát to nesmím dávat sem. Ale sem. Máme 3 seky diamantů. Dělá nám ty emeraldy, ametisty, lapisy a kvarc. Takže to je docela příjemné. A teoreticky podle mě, tak my v tomhle to můžeme dělat i, jo. I rychlejš ty kopr orečka, jenom orečka, ten orečka, taky věce. Jo, tak aspoň to. Ne, jako, že to nevypadá kopnu. Nebo ne, rychlejš, ale automaticky minimálně. A sulfur tam můžeme dělat z toho dustu. A sulfur se nám bude hodit na izolaci kabelů, že jo, takže to bude jaký docela důležitý. Jo, ale tak ten jako děláme spoustu způsobem, ano. Jo, tak kdyby náhodou nějaký chyběl, není problém nějaký dodělat. A vybuchl tady creeper. OK, tak my jsme hotoví v tom případě, pánové. Jo. Tuhle tu věc já prostě dodělám potom, no někdy jindy. A co děláš za věc? No já, tady je nějaká pičovina ke skucimu do TT. Tady, co to je, brewery a jenom do toho potřebuju. Já bych tam teďka mohl jenom strčit jakoby vodu kýblem, ale já tady rovnou napojím skucimu nějaký nekonečný zdroj, ať tady to pak nemusí. Jo, víte, co my můžeme udělat? Tu farmu na dřevo příště, ale potřebujeme na to dost aluminia, podle mě. Elva. Ne, na to potřebujeme ten circuit. Já už vím, na co jsem potřeboval aluminium. Na to jsou steel framey? No prostě ideální, kdybys nechal tady avkovat aluminium, abychom měli nachystaný na příště. No právě problém je, že to aluminium nejde tolik, jakoby ono jde avkovat, ale musíš k tomu ještě ty něco dělat, no. A co ty tady děláš, ne? Neděláš. No to je, teďka ne, no, protože bych potřeboval, aby někdo ještě, že jo, tývoval. Jo. Písek, nemáme auto sýf ještě. A v čem mám sývat písek? Ve flintu. Ok, tak na to se vrneme před příští epizodu a nějak to nachystáme asi, ne? Jo, asi můžem. Ok, tak jo, dámy a pánové, děkuji za zhlédnutí dnešní epizody ze Skybloku. Nebyl to až tak velký progres, každopádně předpokládám, že v rámci nějaké automatizace tady, tak si myslím, že ten progres byl dostačující. Určitě... Byl to turbo progres dneska. Jako dostali jsme se do MVčka, to je důležitý. Já určitě, co budu muset udělat, tak přesunout už ty stroje a udělat nějakou elektrárnu. Si tam nemusí být budova,
ale prostě to všechno popřesovat, ať to nějakým způsobem prostě vypadá už, protože to se tragický a fakt se tady zorientovat je fakt voprus. Takže já prostě budu pracovat na izolaci káblu, přesunu a novýho zdroje energie prostě, která bude v té elektrárně a bude to úplně perfekto. Co bys Skuca pak mohl dodělat, nebo to, já to udělám asi v rámci té elektrárny, že dovedu další tyhle inventory káble a dáme tam další inventory, nebo to crafting terminál někam tam, ať nemusíme běhat semka. Tím pádem uděláme třetí. A myslím si, že progres děláme poměrně velký. Samozřejmě jsme teprve v MVčku. Mám HVčko, EVčko, IVčko, LUVčko, ZPM, UV, UHV, UEV, UIV, jo? Takže progres děláme velký, ale nedostatečně rychle. Ale to není až takový problém toho se série, se kterou chci jako zestárnout. Ale počítám, že vole ještě Chris to bude hrát, jo. Jako tímhle tempem je to dost pravděpodobný. Jako tímhle tempem je to víc než pravděpodobný. Každopádně, dámy a pánové, mějte se krásně, uďme se ní příště a zatím ahoj. Ahoj. Čau, home.